Ty modely. Na zemi válí se, pak zmizí. Důvěrná i cizí. Nemohatelná. I když trošičku mokré odpoledne a krásný den, děti. Ahoj! Jménem všech organizátorů spolku Babule, obce Břesovice, tělovýchovné jednoty Sokol Břesovice, hasičů Osvětimany a hasičů Břesovice, vás vítám na již 8. ročníku dětského dne na této táborové základně Unispod Hodoním. Takže tímto prohlašuji naše zimní olympijské hry za zahájené. Následuje slib sportovců. A i sudí. Bože, já to trvá lepší. Boží, no. Šupu ty kytají do jeskyně. Tady udělej sudí. Já jsem tady, to měla se dívat. To bude lehké. Však to bude lehké. Tady. Ty máš aj Simonky pod tým. Ano, aj zdroj. Děkujeme. Prosím. Ano. Tak máte tam? Budeme zrovna asi. Je to to věc? Ano, to je běžně nádherný. Tak. Máš na mladí nehočka. Tak kdo to má na zdobí stromeček, jo? Ano, oni už zdobí stromeček. A pak si to o to máš, odejdete si to. Ozdob to, kde se tak, zavážem to. Kam chceš, tam bude. Super, Boťku. Ale to má už se má. Kdo ten zrovna to má? Každému být jeden sněhu. Tři funtí. Tak, super. A klobouček. Dobrý. Tak.
Tak, Luky, a naskládej to na sebe. Největší, ten? No, ty, ano. Velkou, tak, menší a hlavu. Neký čo? Hlava se válí. Budeš chodit sama? Hlava, klobou. Já bych vám ale chtěl posunout a moc všetko už neprotáhnete mezi něma. Tak si to nechceš krknout tu jedničku. Luky, Luky, ještě dám pomoci. Ježičko, pojď. Mě to těší. A Luky, slalom, jo, kolem toho. A utěkáme. A mezi všema třema. No, a? Jo, tak pojďte přinesu. A vrátit to s lopou. Sněhuláky nepolámeme. Super. Ano, klobouku. Ondra, vy taky se učíváte. Je, musíte se půjdem spolu. Natažený. Kde je Míša? Tady asi začátek, ne? Mami, tady pojď. No jedni jsou tam kusy další, asi to máme udělat. Pojďme, jdu další. Tatínek má větší strach. Já bych si buď to vzal jednu, jestli si levák nebo pravá. Tak, a pohod si to? Nebyl jeden profík, co jde za drtíče. Dobré. Super. No. Můžu jít na balonky, jestli chcete. No, skoro tam došlo. Mami, já to volíme jeden opravný. Co chcete? No? Super. Ježiš, ty to máš tak slovní. Mě padlo z ruky, že? A je to. A poslední. Ta krabice se mě tady rozpadá, že mokrá. To se souče? Choro, jeden opravný. Pojď za dvě. Pojď, je to. Vidíš. Je to.
Jste to ani dívejte. No, opěky, pořád. Dobré. Oh! Jo. Pěkný je, začíná být pěkný, ale víš. Podívejte tady, já už ho mám opěkřený. Jo, tam má něco. Tak běž. To jsou tvoje, nebo co? Je tam jen napsaný. Mela. A já počkám zvolka. Já jí. Tak ne, tady je skládačka. Tady, jo, tak. Trošku se posuneme tady z toho. Jo, já nevím, tak, a budeme skládat podle předlohy. Dobrý? Jo. Líbilo se ti to? Já si myslím, že si to užíváš. Ne? No, užívám, no. Super, musíte to pochválit. To zase si můžeš založit těm ostatním. Všem zúčastněním děkuju za dnešní zúčastnění se této akce. Já si myslím, že vzhledem k počasí byla vydařená. A chtěl bych vám poděkovat za účast a zároveň vás pozvat na příští rok. Tímto prohlašuji letošní zimní vřesovskou vřes olympiádu za ukončenou. Počkej, na čelo, na čelo.